Ahoj všichni, tady Fríkor a já vás zdravím u dalšího videa, opět na kanále Angelky. A my se teda vrhneme na dnešní aktualizace. Jak jistě víte, Angelka se necítí úplně dobře, takže jsem tu zase já od toho, abych tak nějak dala dohromady tady ten update, tady tu aktualizaci. Ještě předtím, než se na to všechno vrhneme, tak bych pro vás měla takové malé, velké oznámení. Nově se teda na kanále Angelky budeme pohybovat my dvě. Možná jste si někteří všimli, že u mě na kanále Fríkor tak nějak ubylo hodně videí, téměř všechny skoro. Je tomu tak, že jsme se rozhodli, že spojíme tak nějak naše síly, jelikož Angelka není úplně časově na tom dobře a já na tom nejsem časově dobře, ale když se spojíme dohromady, tak na tom budeme časově dobře. Tudíž nově bude tenhle kanál samozřejmě primárně Angelky, nebojte, Angelka nikam nejde, to zůstává, ale nově tady budu i já, Fríkor, a budeme mít novou grafiku speciální na kanále, vždycky poznáte, která z nás je přítomná, pro tentokrát, pro toto video, teda ještě to zůstane tak, jak to je aktuálně, ale od nových videí se můžete těšit na trošičku předělávku, nový systém a i více kontentu, což si myslím, že vás o to víc potěší. Znovu opakuju, o Angelku nepřijdete, ta je tady pořád hlavní osoba, já jsem jenom takový jako pomocník, ale zároveň prostě spojíme síly my dvě a budeme mít pro vás více her, více kontentu a více zábavy. Tak jo, my jdeme teda na to. V tomhle updateu, téhle aktualizaci, se konečně dostáváme k fázi, kdy teda se bude opravovat ta závodní dráha Baronky, toho Silverglade Manoru. Strašně moc se těším a hned tady máme zprávu od Lindy. To jsem já, Linda. Musíš přijít, potřebuji morální podporu. Vysvětlím ti více osobně. Super, takže. Jsem tady stála ve hře už nějakou dobu. Pardon, jestli jsem někoho odignorovala. My teda pojedeme do Silverglade Manoru. Hodím si tam převozník, protože přece je to rychlejší. A myslím si, že nikdo úplně nestojí o to, máme blábolit celou cestu tady náhrad, vyloženě. Takže jo, za momentík budu tam. Jsme tady a my teda pojedeme za Lindou. Uvidíme, jestli tady bude sama, spíš tady bude asi... A ne, tak jo, jinak Baronka má novou grafiku, momentíček, ještě sorry. Chviličku se stavíme, dívejte, úplně má krásný model, taková namyšlená panička. Oh yes, to je podle mého gusta. Tak a... Teda pojďme si promluvit s Lindou, co pro nás teda mám. Děkuji, Aidenu, už si tady. Začne nějaké šílenství prej a je to teda na Baronce, nebo Baronka něco udělala. Prej nikoho nezamyká v Silverglade hradě, ale přišlo nějak, nebo došlo k nějakému nedorozumění, ale jsme prej v pohodě. Ale je to ještě horší, máme poslouchat a že nám brzy řekne asi info. Lindo, jsi k sobě přivedla společníka. Splendid, úžasné, jsi velmi vítaná, Alice, což jsem já. Mám ty nejkrásnější novinky, které s vámi chci sdílet se všemi a se všemi v Jorviku. A teda konečně nám tady oznamuje, že má... nebo že spouští nějakou kampaň k tomu předělávání tady té závodní dráhy, jak už jsem zmínila dříve, a konečně, nebo doufá, že se komunita tak nějak spojí dohromady a pomůže jí konečně dokončit tenhle krásný projekt, protože by mohla teda zavolat GED, což je taková tady ta firma, ale chce je z toho jako vynechat a místo toho chce, aby nebo budou ty věci lepších rukou, což jsme my. A tady se teda řeší, jak dlouho už jí to trvalo, nebo tak, a že už teda jako... No, trvá to dlouho. Takhle, ruku na srdce, každý z nás určitě čekal na tohle aktualizaci, teda já určitě, protože tam to vypadalo strašně hrozně. Tak, pak tady nějaký ten butler, tady ten služebník, a mluví tady o plánech, on se vlastně jmenuje Godfrey, pardon, jsem zapomněla, a měli bychom teda navštívit Jorvické město, Jorvik, město Jorvik, tak. A vyřešit tam nějaké věci. A prejže, Lindo, musíš mluvit víc nahlas, neslyším už tak dobře, jak tomu bývalo. Tak a podíváme se, co má teda v záloze. A
teda budeme odjíždět pryč. Baronka se připravuje na to nás opustit dřív a my se můžeme teda připojit, jestli chceme. A prej bude ráda, když obě dvě budeme se účastnit tady tohoto projektu. A my teda asi pojedeme do Fort Pinty, co tady vidím. A samozřejmě si vezmeme nějaký jako převozník. A samozřejmě si tady můžeme zase vybrat nějakou odpověď. A já si vyberu třeba toho, že máme rádi adventuru nebo prostě nějaké dobrodružství, takže hurá na tom. Já bych teda asi normálně jela převozníkem do Fort Pinty a pak teda do toho města. Tak, Lindo. Jo, tady máme Governor's Fall, takže ano. Vezmeme to přes tu Fort Pintu, nebo já si myslím, jestli tady někde blíž ta zastávka, ale já jsem prostě zvyklá jezdit z té Fort Pinty, tak si teď říkáte, oh bože, frikur, zastávka je úplně někde jinde a blíž, tak jsem prostě pakla, já pojedu přes Fort Pintu. Jinak ještě než tam dojedu, tak opět připomínám, že takové ty staré modely těch Akaltek koníků a ještě nějakých těch Apalus, nebo co to přesně bylo, jsou tady teda opravdu poslední týden, dá se říct, takže pokud chcete ty koníky, do sbírky, z toho prodejního místečka do sbírky, tak učiňte, protože pak už nebudou dostání nikdy. Tak, jsme tady a já si úplně nejsem jistá, kam přesně. Oj, tady, tak už to vidím. Tak, tady běhá spoustu zmatených lidí, včetně mě. Jo, aha, to je tady. Tady je ta sešlost těch lidí, kteří se na tom nějak podílí. Nějací investoři možná. A samozřejmě Linda. No, když, momentík, tady je ten Aaron a tady je ta Anastázie. Ty známe tady ty postavičky. Tak, promluvíme si s Baronkou. Ta tady má nějaký proslov. A zdraví nás všechny. Tak, teď budeme poslouchat, co Baronka říká. Po stovky let Silverglade rodinám byla respektována po celém Jurviku, a to zkracuju trošku. Moje rodina pomohla stvárnit jezdecké tradice a ostrov do takového stavu, jaký je dnes. Tak. Jasně, nějaké spojitosti, starali se lidi, jasně. A taky založili třeba nějaký fond. Jasně, tak myslím si, že její mise, to zase budu nějak zkracovat, je k tomu, aby vyloženě nahypovali, aby jí pomohli s tímhle projektem, aby jí tak nějak jako v ozovkách splatili to, co třeba její rodina po celou dobu tady pro ten ostrov dělala, samozřejmě to dobrého. Baronka miluje koně, má myslím několik dětí potomků a ti s ní tady tu lásku ke koním nezdílí, něco jsem četla na Instagramu, docela pěkný příspěvek. Ježíš, to je ošklivý pejsek. Tak a... Jasně. Dobře, takže tohle je její syn. Ten Aaron je její syn. Mám pocit, že jsem o něm někdy něco už četla, nebo něco takového, takže... Tak... Potřebujeme teda více pomoci, než jen tohle. Baronka nestojí moc o názory tady svého pomocníka, svého služebníka. Tak, já si to tak nějak přečtu a shrnu to dohromady. Jasně, takže baronce se nelíbí návrh svého syna, že by se mohl něco učinit i další rok, samozřejmě chápu. Čím dřív, tím líp. Pochopitelně tohle update je o tom, že chceme tady postavit tu dráhu a ne to odkládat na další rok. Nikoho to nějak nezajímá, Linda říká, že lidi se nezdají, že by byli nějací, jako, že by jevili zájem o ten úkol o přestavku. YourTube, oh můj bože, to je jako YouTube. Tak jo, to jsem viděla poprvé, možná, že jsem si to nějak nepřečetla někdy, nebo nečtu ty úkoly až tak detailně jako teď s vámi. Koho máme požádat o pomoc? Já bych teda to GED asi úplně neto, ale... Idris, no tak dobře, to je spíš takový kouzelní. A já bych spíš tak obecně jako ty lidi po celém Jorviku oslovila, než jednoho jedince. Dobře, takže je to více či méně na nás.
abychom to dali dohromady. Zase stejnou cestičkou jako předtím. O, tady má někdo boží setkýt. Tak. A promluvíme si s Lindou. Tak. Ptá se nás, že jsme se bavili ve městě. A povídá nám o dalších věcech. Že máme někoho přesvědčit. Tak. Aha. Lady Silverglide is my mother. Je to její matka. Aha. Takže nějaký článeček do magazínu a tak dále. No vidím, že tady ten úkol bude asi trošku na díl, když to nebude jenom pojďme postavit nějakou dráhu. Dobře, takže budeme mít nějaký special projekt o takové propagaci a můžeme se začít tak nějak ptát lidí. Takže Silverglade Village a druhá věc bude Moorland Stables. Takže to vezmeme tak nějak řadem. Dáme si Call for Pickup. Tak tady se to krásně tak zobrazuje. Začneme tady, když už to máme prostě vyloženě doma. Bude to říct. Tak to vezmeme řadem. A mám tady prvního adepta. Haga. Aha. Prý musím nejdřív udělat nějaké věci, ale možná, když se k nám mohou připojit, tak uvidíme. Já vždycky tak přeladím jim očima. Upřímně nečtu úplné úkoly jako do detailů, nebudu vám lhát. Tak, co nás sem přivádí? Máte krásné zahrádky, to vypadá krásně tady ty věci. A Loki píská v pozadí. Možná by nám tam mohli pomoct vysázet nějaké kytičky, když už jsme u toho. Tak. A ještě tady máme třetí osobu někde schovanou. Tady. A to je Talia. Tak, já myslím, že ve finále se přidají úplně všichni. Mám takové tušení. Tady tohle se nám asi splnilo. Jo, a teď teda ještě do Moorland stájí a tam budou další lidi, tam budou určitě Loretta nebo tak typu, prostě tady ty výrazné postavy. Dobře, možná se pletu, vypadá to, že je to kovář a Loretta asi nic, tady je jeden človíček. Ale tak jasně kovář, logicky, že jo, práce s kovem a tak dále. To by nám mohlo určitě helpnout. Prej toho má moc, bylo řečeno, ale tak nevede nás to ještě dál, to bude určitě ta Loretta, si myslím. Tak vidíme, kdo ve finále se přidá do tady toho projektu. Ono, doufám, že nezmění ty XPčka, protože víte, jak ten závod je krátký a dává 250 XP, když ho zajedete, tak doufám, že to taky zůstane, tak uvidíme. Jo, takže tady je Tomas, co na platu? Yes, takže. Pane Tomasy. Ten toho má taky moc, dobře. S tím to tady nevypadá moc nadějně. Všichni něco prostě mají, nakonec my u toho GED skončíme. Předu. Tak, tady máme Loretu a ta říká, že... Ne, no tak ta nás pěkně hnusně odbyla, jako to by bylo fuj. Dobře, tak s ní se bavit nebudeme, ale zkusíme tady někoho dalšího. Tohle je Beatrice. A máme zkusit Starshine Ranch? Dobře, vede nás to tam rovno, nebo... Asi ne, ale tady toho se nám uznalo přímo tady v Moorlandu, tak jsem zvědavá, jestli vás to hodí teda na ten Starshine Ranch. Jo, on je tady, jasně, ahoj, čuši, nastavár. Takže pomůžeš nám. Tak uvidíme. Jo, asi nám pomůže. Aha, tak jo, tak super. Tak tenhle se asi přidá. Borec se asi přidá. A Speak of Josh, no to už jsme udělali. A s ním už nejde mluvit, ale to nevadí. Možná se to nějak jenom potuntilo.
A my to vezmeme teda zpátky za Lindou. Uvidíme, třeba se to tam hodilo už to nějak dohromady. Jo, je to tady oboje dvoje. Tak, udělali jsme nějaký zázrak a lidi se nám tak nějak jako hromadí. To je dobře. Akorát teda Loreta nevypadá nadšeně. A teď teda máme jet dolů k tomu racetracku. Tak, pojďme. Závodiště samo o sobě. Strašně se těším, já jsem teda viděla jako malinký náhled, abych se přiznala. Mimochodem, když už jsme u toho updateu, tak vlastně na některé koně, myslím, že tam byl ten anglický plnokrevník, Arab a Lusitano, pokud se nepletu, tak vlastně na ně, na tady ty třetí generace, už sedí taky všechny ty uzdečky a nějaké ty ohlávky a tak dále, což je moc fajn. Ale nemůžou mít jak kdyby ty speciální marvary větičky. Tak jenom připomínám, tak Juli nás tady je, dobře, takže jak vidíte, Loreta to tak není, takže opravdu nás byla hnusná. Tak, jasně, týmová spolupráce, nasazení, let's do it, pojďme na to, super. Ježiš, ono už to tady vypadá úplně úžasně, o můj bože, ježiš, konečně to tady je takové jako dýchatelné a nejsou tady takové ty, ne, to pokračuje až další den, dobře. A nejsou tady takové ty ošklivé, prostě šedé kusy betonu, když to tak řekl, že to je pěkné. Cool. Takže ještě to není hotové, vidíte, jsou tady takové ty různé bedny a není to podle mě úplně nachystané, ale vypadá to dobře. Takže tady bude nějaké posezení, tady máme velké tribuny. To vypadá pěkně, jo, yes, konečně, to fakt jako, na to člověk čekal. Vzhledem k tomu, že můj účet existuje už od doby, kdy byla beta verze, dá se říct, vlastně, kdy měli přístup do hry jenom Švédi, já jsem tam nějak propašovala, co si bude, tak jsem vlastně rád, že i po tolika letech konečně přišlo na to, že se tady ta dráha bude dávat nějak dohromady. Teď tady vlastně ani není ten závod, takže asi zítra, jo, zítra ho dáme nějak dohromady. Prozatím ho dali pryč, což je logické, ono to má přece jen jiný rozměr. A vypadá to, že bude ten závod už i delší. Celkově mi to tady přijde pozměněné, což jako určitě, dívejte, tady byl takový kopec velký přece a teď tady není. Takže jo, pro dnešek je to všechno, já se vrátím s aktualizací zase zítra. My budeme pokračovat tady s Lindou. Kdybyste měli jakékoliv otázky na to, jak to teďka bude s kanálem vypadat, nebo tak, tak se rozhodně můžete zeptat v komentářích. Tak teda, já vám moc děkuji za pozornost a my se uvidíme zítra u pokračování tady toho úžasného úkolu. Tak se zatím mějte, ahoj!